Takže čtu tam tě další videa tady z VTLSS z jedničky a dneska jsem si řekl, že budu muset natočit video, protože byl přidán absolutně super update, což je vlastně kolo štěstí do kasína. Což znamená, že když vlastně přijdete do kasína, tak tam úplně vzadu bude takové v uzovkách kolo štěstí a tam vlastně máte, že můžete vydat vlastně jednonásobek, dvojnásobek, pětinásobek, desetinásobek a dvacetinásobek. Ale GT Borec mi píše, GTA si nejlepší, dík moc a děkuji hráči Erf, který mi poslal ze dva dny už asi 17 mega. Sice jsem ty peníze prohrál, ale i tak dík moc. A teda, tak půjdeme na to si to ukázat. Můžete hrát o 10, o 1 a o 100. Takže vlastně je tu hodně toho, co můžete hrát. A ten chat si asi nechám zaplý. A tady si můžete všimnout, jak to vypadá. Vlastně ten dolar je jakoby násobek. Takže krát 20, krát 10, krát 5, krát 2, krát 40. Každopádně já bych teď zkusil hned v začátku krát 40. Já jsem to většinou dával, takže jsem dal 50 na to, 50 na to druhé. Každopádně prohrál jsem tu už asi 5 mega. A dneska si zkusím něco rozehrát. Začali jsme s 3,5 m. Každopádně je tu strašně malá procentuální šance, že padne jakoby přímo ta 40. Mně se to třeba asi za 20 her, nebo za 20, no za 60 her asi ani jedno nestalo. Takže uvidíme, no samozřejmě teď nepadla. Mohlo to být zajímavé na začátek videa. A funguje to teda tak, že když vlastně dáte třeba těch, zkusíme to jako nazorný příklad, jestli to padne, když dáme teda 50 na jedničku, tak vlastně vyhrajeme 100, ale ty my vlastně jsme do toho dali už předtím, takže ten vlastně nevyhrajeme nic, když teďkom vyhraje ta jednička. A kdyby padla 40, tak je to vlastně mnohemkrát lepší, krát 40 krát lepší, to bychom vyhráli 2 mega, ale to asi nepadne kámo. A padla jednička a my jsem tam dal tím pádem, takže jsme prohráli jakoby 10, což je vlastně nic, což vůbec nemusíme řešit. Takže zkusíme krát 10 a krát 20, uvidíme jak to bude. Každopádně ještě jednou díky moc RF za těch 17 mega. Hodilo se mi to v dalším videu, nebo vlastně i na tomhle videu vám to můžu ukázat, uvidíme kolik tady prohrajem. Jsem si koupil konečně tohle celé Las Payasadas a mám teď tři foto sekačky. Pak mám jeden foto sweeper a mám foto NRG, foto taxi a foto road train. Předtím jsem prodal foto sweeper za 18 mega, budu se teď mít tenhle snažit prodat za nějak takovouhle cenu. A ty tři sekačky si chci nechat, protože minule jsem vlastně z toho sweeperu z 18 mega udělal 150 m. Nakoupil jsem si 10 foto aut, nebo 8, ty mám doteď vlastně. A koupil jsem si z toho dva domy v tomhle z Payasadas a zbytek jsem prohrál. Takže to je vlastně tak, že jakoby jsem pořád nějakém tom plusu, protože z 18 m jsem udělal teď asi, mám teď z těch 18 jsem udělal jakoby majetek to za 80 cca, takže v klidu. Takže se co kuda. Jako myslím si, že kdybych si nechal těch 150 a nehrál dal tohle, tak by to bylo víc klidu, ale nevadí. Stane se, každopádně nemůžeme vyhrávat pořád, samozřejmě tak to nefunguje. Je to všechno jenom o štěstí. A jak si můžete všimnout, hodně to teď padá. Tady ty jedničky a dvojky a tyhle ty věci. Ale už se mi povedlo, že mi padla jakoby 20, takže, ale já jsem tam dal 50, takže jsem vyhrál mega. Ale i tak to je hodně v klidu, když si tak vezmeš, tak to máš milion, víš co, na poprvé to je hodně v klidu. To byla asi druhá hra, jak jsem tu přišel, takže si myslím, že tohle je perfektní update ze strany Nice, protože tohle tomu fakt cením. Tenhle ten update hodně se mi líbí. A myslím si, že hodně to jde dopředu ten server, protože teď tyhle ty, třeba tyhle ty věci jsou úplně super, to PUBG teď, jo, fakt super eventy poslední dobou cením. A teď ty videa fakt se snažím vydávat co nejčastěji, ale je to zase blbě vydávat jedno video denně, víš co, to pak vypadá magnet, protože fakt přijdu víš co do hry a hned jdu natáčet, víš co. A tohleto video vyjde asi tak 3 dny, 4 po tom, co jsem ho natočil. I když tohleto bych asi mohl natočit jako, mohl vydat jako první. Asi ho vydám jako první, protože pak tu mám ještě zabíjení s Red Bullem, to vyjde asi po tomhle nakonec. Uvidíme. Protože to je hodně zajímavé video, tam jsem jako hodně zničil LV, takže asi vydám první tohleto. Asi už dneska uvidíme. Uvidíme, jak se to bude dařit, každopádně zkusil bych dát to a zkusil bych dát, tady dát 20 třeba a tady dát 24. Uvidíme, jak to bude probíhat, je to vlastně jenom o štěstí, je to něco jako ruleta. Ale tady to vlastně je to úplně na ten stejný princip, jako ruleta, vlastně úplně stejný princip. Když si tak vezmete, nejsou tu čísla, jsou tu vlastně násobky toho, co můžete vyhrát. To vlastně kolo štěstí, no. Teď mi mohlo padnout hvězdička, kámo.
Nice. Vidíš, výhra 164k na desítku, hodně super. Jo, jak vidíš, dá se na tom i vyhrat. Dá se hned na první pokus trefit 4 mega, jednomu borcovi se to tady stalo, takže je to fakt jenom štěstí. A fakt, když vás to baví, to takhle tak hrát, tak proč ne, mě to třeba jako taky baví, víš co, je to takové, jako v klidu si díváš na film, víš co, jsem se před chvilkou díval na film, ale říkám, tak Erb mi poslal 3 mega, tak natočím video, víš co. Takže, tak a hele, teďkom fakt budou padat ty jedničky a dvojky, ale já vždycky dávám těch 50 na tu 40, protože když ty peníze máš, tak proč ne, a navíc když ti to padne, tak máš prostě obrovský násobek toho. A já hlavně jedu hlavně na ty krát 20 krát 40, protože já ty malé, víš co, nepotřebuju hantit, ať bych viděl tady pár desítek k, víš co, to radši budu hantit pořád tu 20 a 40, protože to jsou takové ty věci, které tě můžou někam posunout, víš co. Takže uvidíme. Ale dokonce padlo krát jedna, nevím. Já mám pořád takový pocit, že kdybych teď dal 100k na krát jedna, tak by padlo krát 40. Fakt mám pořád takový pocit, nevím proč. A schválně teď zkusím krát 40 100k a kdyby teď padlo, víš co, ta 40, chtěl bych dát tu jedničku, tak by to bylo hodně zajímavý pocit, víš co, protože ta 40 to je takové, víš co, to je něco jako když vyhraješ 45 mega vlastně s jedním losem, je to úplně to stejné, víš co. Je to vlastně úplně to stejné tohleto. Protože tam máš skoro stejnou procentuální šanci, víš co. Ty pičo, hej, ale malem to padlo, hej, malem to padlo, to je zajímavé, malem, no, ale tak víš co, je to prostě jenom o štěstí, je to jenom o štěstí, budeme to teďkom snažit se pár her hantit tu 40, protože ty tam malem byla, ale hrajeme tu 3, hraje tu Gucci bag a hraje tu Senátor, no, klasicky. Sice zase to trochu seká, víš co, ale to je tím sampem, víš co, protože to není na to uspořádané na takovou věc. Teď jsme to přejeli jak cip a padla jednička, no, padlo $1, no, klasicky. V tomhle videu si asi budeme snažit vyhantit tu 40, protože to je asi taková věc, která bych chtěla padnout, který bych chtěl, ať mu padne vždycky, protože to je takové, víš co, asi takový dream. Díváme se do lomeno? Ne, nepodíváme, jo, podíváme se do lomeno stec, joby. Jsem trochu dělal více toho kuriéra, už mi chybí jenom 1700 ZK, ať si mám zpátky moji topku. A teď jsme to zase přejeli, no. Ale myslím si, že by to jako, že to dodělám tu topku, protože víš co, když už mi chybí zase tak málo, tak v klidu. Hráč mi trochu přejel, no, tento hrál taky dlouho, tu topku. Taky to dělal vlastně od začátku, no, mám tak 1000 hodin, tak 1000 hodin dělal vlastně asi ten job, no. Je to fakt jako jebačka ten kuriér, no. Jenom tak a dívat bez ničeho to prostě dělat podle mě nedokáže, já jsem vždycky to musel něco sledovat, kámo, protože jinak tě to prostě úplně, tě to getáčko celkově přestane bavit, jo. Je to prostě takový zasek, víš co, tenhle ten job, ten kurier, ale je to v klidu, úplně nejlepší job když se u toho vůbec nemusíš nic dělat, si dělat nějaký film, nebo ještě bus, víš co, nebo RTčko, no. Šu RTčko, jsem musíš dělat bacha na fizzly, tohle to je víc v klidu, víš co. Hele, teď tu přišel nějaký koumak. Hele, teď to vypadá, už to nevypadá nadějně, ale vypadalo to celku nadějně, ale fakt je to zajímavé, jak by mě třeba zajímalo, jak je to nastavené, jo. Fakt tam bude asi to 2,5% šance, že to padne, ta 40. Vlastně ona je to šance jednak u 40. Zesta to je 2,5%, takže je tam 2,5% šance, že padne 40, asi si myslím. Jednak u 40 je 2,5%, mám pocit. No tak teďkom jsme tu přijeli, teďkom padla jednička. Fakt si nedokážu představit, že bych tu přišel, víš co, a hned na první pokus bych měl ty 4 mega, jako není to moc, víš co, je to takové jenom, že nevím, prostě, jako u rolety se mi to stalo, že jsem přišel, dokonce dvakrát po sobě jsem vyhrál 3,6, to byl fakt luck, a potom jsem ještě vyhrál 9 mega, což bylo, víš co, 15 mega jsem měl, víš co, během minuty, víš co, minuty dvou, to je tak, to se taky stává, víš co, ale tady u toho to je něco jiného, do píči jsme to přejeli jak cip. Zkusíme teďkom 20. Zkusíme to hypnout na 20, 50 a 50, uvidíme, když tak bych potom zkusil asi pětku, protože teď padá jenom ta jednička, to je takový pes. Podíváme se, kolik má u sebe senátor peněz, jestli je to jo, on má u sebe 19 mega, to je v klidu, já už mám jenom 2. A i kdybych to teď vyhrál, tak jsem na to s tím sem přišel, no. Nice, ne, aha, já jsem na krát 20, ne na krát 10. Nevadí, no, ale i těch jako 500k by se hodilo, no.
Hele, já bych zkusil nakrát pětku. To sice nějaký 250, ale hodí se to, víš co. Dokoupíš loto, mi píše borec. Nemám na to peníze. CPT z Kvetra. Jaký borec. Malem. Pěkně no. Každopádně ještě jednou zkusíme krát 40. To radši vůbec neznám. Ale vypadá v klidu. Podívejme se domů. Player 191 softe. Nevím. Ach jo. Krát 2. Nevím, kdo třeba může hrát na to krát 2, protože to je fakt lepší jít na ruletu a dávat červenou nebo černou. Fakt je to podle mě lepší. Jugus, vidím tě v videu. Fuck. Dobře, takže tohleto video vyjde jako první. A teďko se to fakt snažím nějak rozjet, přemýšlím o nějakých tutoriálech, jak se tady zlepšit na VTLS, ale nevím, jestli by to mělo nějaký pozitivní vliv tady na ty hráče, protože by potom byl každý strašně chytrý. A každý by strašně moc vydělával jako já. Takže o tom přemýšlím, že buď udělám nějaké fakt video, kde by najednou pak byli všichni bohatí, kámo. Všichni by pak měli 50 mega, víš co, za dva dny, víš co, vydělané, jak já třeba, ale je to takové, víš co, že ti hráči by to pak byli všichni bohatí, kámo, fakt je to těžké takové obchodování. Hele, podívám se, kolik má Zero, tam řeknu takovou menší zdorku, co se mi stala. Prodal jsem mu dům za 65 mega v Richmanu a on ho prodal, on ho prodal za půl hodiny za 45, kámo. Fakt prodal 20 mega za půl hoďky, kámo. To se stane fakt jenom lidem, kteří ode mě kupují dům, kámo. Zkusíme 100k na 40, možná nám padne štěstí, zatím jsme vyhrali jenom jednou. Ale tak víc co, o to tu nejde, jde si spíš jako o to ukázat, jak to vlastně funguje tady tohleto. Je to fakt jenom o štěstí, no, a hlavně o tom, jakou máš taktiku, no. Když budeš mít jako dobrou taktiku, tak vyhraješ. Když budeš mít špatnou jako já, tak budeš podat prohrávat a budeš jenom čekat na štěstí, ale víš co, ani nějak moc to neřeším. Ty 4 mega to je takové, že jako potěší tě to, ale je to spíš takové jako, že super, no, tak 40 mega, perfektní, no. 40, jako 40 to bych byl jako rád, jo, ale 4 jako dá se, víš co. Mám tady kapku kofoli, už jsem ji vypil. Dneska jsem tu byl tak 6 hodin, protože jsem se dneska nudil, bo mám takovou piči nohu, tak jsem si řekl, že dneska budu hrát to VTLS. A v celku v klidu, hele, pojďme. Hele, pětka, no. Pětka, hele, zkusíme teďkom dát fakt 100k zase na tu 40 a dáme to třeba ještě na 7 minut tady tohleto a potom by vám šel ukázat ty domy. To, každopádně jsem dneska měl foto Infernu za foto taxi plus foto NRG, takže si myslím, že tak 2-3 mega se na tom vydělal. Navíc ten Infernus měl, vole, fialové neony nebo růžové a měl, vole, mega kola, jako mega se jmenují ty kola, takže to bylo také jako na piču. A pojďme, hvězda. Jde mi to přejelo o jeden, no. To se mi jednou stalo na gamblu, no. Já jsem, kámo, flip Doppler a chtěl jsem nějaký karambit, nebo co to bylo, kámo, a dal jsem 110 euro na 1,1 a krešlo to na 1,09, kámo, prodal jsem 110 euro, kámo, tak nasraný jsem v životě nebyl. Super, pamatuju, že jsem to rozehral snad ze 3 euro těch 110, kámo, a byl to fail jak cip. Ale víš co, ten, jako, v té době jsem to CSko hrál, tak mi to jako fakt nasralo. Pojď. To jsme hodně přejeli. Zkusíme ještě pár pokusů, je to takové, že fakt jenom štěstí, ale tak zkusíme to vyjantit, ten megapool už půjdem prohrát asi. Je to fakt, je to takové, že jako proč ne, víš co, kdybych byl zmrt, tak sázím pořád na jedničku nebo na dvojku a vyhrával bych pořád. Ale potom se bojím, že mi padla 40 a byl bych nasraný, víš co, a nechci být nasraný. Samuel.hs, KZ17, nějaký borec, který si strašně moc posílá, kámo, mi přijde a kupuje tu domy. Mě neví za co, kámo. Ale neznám toho borce, jsou tu úplně nový hráči, kámo. A ten dům včera prodával za 115, dneska ráno za 100 a teď ho prodával za 80. Takže to je jako takové, že what the fuck. Vem se, kolik má RF peněz, 87 mega. Zajímavé. Vem se, kolik mám přátelí. Čo, venku tu někdo řve? Fuck. Venku někdo něco zařval. Nechápu, nebo to bylo možná ve hře, nevím.
Pojď, ale oh, fuck. Tu mám totiž otevřené okno a někdo tady kolem baraku jízdí. Teď normálně jel na kole a zařval tu něco suka bliad nebo něco takového, pičo, what the fuck. Taky se stane, no dokup tohoto 45 mega, kámo. Já napíšu tomu Ertovi, jestli si nechce zahrát do toho 45. A jako 45 mega se vždycky hodí, víš co? Pojď, pojď, pojď. A fuck, to byl kousek, no, to byl kousek. To byl fakt kousek. Má tam výherní losy, no, mohl by to vyhrát. Víš co? Ty jsou fakt, jakože víš co, když tam zbývá 21 losů, tak to navíc je tu 47, je tu 48, je tu 50, je tu 36, takže takové ty nejlepší losy tam fakt jsou, víš co? Mohlo by se mu podařit to vyhrát, tak na 60%. Pojď, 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 pojď. A to byl zase kousek, no. Ale na poslední sázku by se jako možná podařilo to vyhrát, víš co, na 4 mega, byli bychom 500 v pluse, proč ne, víš co? Teď už sice jako nějak moc velký profit udělat nemůžem, ale tak proč ne, víš co? Na serveru mám 154 lidí v pátek večer. Super. Akorát těch 150 hráčů, nevím proč, pořád má někdo nějaké keci, že to je málo, mi to tak stačí, víš co, když je tu 250 hráčů, tak je to takové, že už se všichni serou všechny, víš co, a potom je tu strašně moc varezu, takže už tě ta hra potom ani nějak moc nebaví, takže spíš těch 150, to je tak v klidu, víš co, na posek a tak dále, ale je tu 7 losů, 7x5 je 35, kdybychom to teď vyhrali, tak bych to dokoupil. Co to je za losy? Jsou dobré losy. Že bych to teď těch 5 minut šel tryhardit a snažil se vyhrát, víš co? Ale jakož 800 udělat za 6 minut 3,5 mega. To se jako nedá, víš co? To je těžké. To není jenom tak. Ale dali jsme tu vlastně už hodně her a pořád nepadla ta 40, takže kdyby to teďkom padlo, tak bych koupil těch 7 losů. Co dobrou si? Těžké přemýšlení. Aha. 894 dolarů. A teď jsme to přejeli úplně. Fuha. Tak teď je to v celku zajímavé, 4 minuty do vyhlášení. Přemýšlím, že bych to... Uvidíme, co dopíše Erf. Napíšu mu... Víš co, já ty peníze mu vrátím, ok, kolik? Jo, takže uvidíme, jestli to vyhrajeme. A když to vrátíme, tak mu vrátím tak 10, víš co, protože ten borec už mi poslal 13, 17 mega mu už poslal ten borec, jenom tak. Dneska už 13, včera 4. O, nice, takže mi to půjčil. A jdeme to vyhrát. Yes, zítra to máš zpět, nebo jestli teď vyhraju, pošlu ti 7M, nice. Ale teďkom by to mohlo padnout, abych mu to mohl vrátit hnedkom zpátky, protože si fakt myslím, že těle těch 7 losů je fakt výherních, si to myslím.
Fakt si to myslím, kámo. Tohle to je tak vypovídat si video, víš co, protože tady přímo u tohle toho, vlastně, když si tak vezmeš, tak přímo tady u tohle toho je, vlastně o tom není co povídat, víš co, to je prostě hraješ, ale prostě hraješ, víš co. A mám přímo na 4 pokusy, víš co. Víš co, budu se mu snažit pomoct, protože tohle si tam jsou fakt dobré. A myslím si, že by to fakt mohlo vyhrát s těmi 21 losy. Prodám 10 000 miniganů, to je 30 mega asi, teďka přepoštu na ty, na ty no, na minigany, mám pocit, že jeden minigan je teďkom za trojku, no. Zase kousek. No jo no, celé to nedokoupím. Jako ano, jsou to nervy, když poprvé hráš do toho 45 mega, ale potom už to bereš jako prostě tak. Fakt jako myslím si, když mu dám teď ten tip, že by to mohl vyhrát. Když to nemůžu koupit já, tak pomůžu kámošovi, víš co. Hele, je 29. Za minutu necelou je vyhlášku, tak uvidíme. Uvidíme, no. Jebička, vej. Hele, mám 41k. Co, kolik je? Fakt, tak teď jsme to přejeli jak cip. Donutil si mě k tomu. To dokoupil, kámo. Tak pojďme. Kdyby jsme to vyhrali oba, tak by to bylo husté. Tak uvidíme, jak jsou moje vole loto skilly. Dobré. Jo, on to vyhrál, kámo. Nice. Vyhrál to, kámo. Co jsem říkal. Pohoda, kámo. Vyhrál to, víš co, jsem rád. 17 losů. Ale jsem rád, že to vyhrál, víš co, já jsem to sice prohrál s těma 7 losy, kámo, ale padla 39 a já jsem bral 40. Oh fuck, no tak to se nepodařilo, kámo. O jeden los mi to, mám pocit, že fakt o jeden los mi to projelo, nevadí. Zavoláme auto a ukážeme si, jak to teď funguje. A 17, no má 28 mega profit. Super, super. 142 jde, no 108 mega. Super. Děkuji. Jo, když ty peníze nemám já, víš co, tak proč ne? V klidu. Se mě taky někdy můžete zeptat tady v PMB hře, víš co, když máte peněz, že si chcete loto. Za dnešek plus 16M kvůli kolu štěstí, krásný. Jo, já jsem dneska taky projel tak 10. V klidu. Půjdu vám ukázat ty domy v tom Las Payasadas, protože jsou hodně v klidu domy. A myslím si, že ta celá vesnice prodloužena na 300 dnů je, 200 až 300. Ty domy jsem kupoval za hodně draho. A jsou tam ty tři sekačky. Je tam ten Mauber speciální. Je tam Road Train. Za 300 bych to prodal celé asi no, za 300, kdybyste to někdo chtěl. Ale přemýšlím, že buď si to nechám, nebo to středím za nějakou lepší cenu, no. Uvidíme. Koupil jsem to jako celku draze, hodně draze. Jeden dům jsem koupil až moc draze, o 20 mega víc než má cenu. Ale zase na druhou stranu pak už bych ten dům jinak nesenal, protože to chtěl dropsík a strašně moc to chtěl a dával přepaly jak cip. Ale naštěstí jsem přišel já, dům vlomeno sellhouse, už si prohnil dropsík a jsem přišel. Levy alt a už jsem ho měl, kámo. Už jsem ho měl, no. Ale myslím si, že osobně, že ty domy půjdou hodně nahoru na ceně.
tím, že já teďko mám celou vesnici a nebudou se přidávat už další domy do té vesnice, vy nejspíš, protože už tu jiné domy asi není co přidat, tak si myslím, že tím, že vlastně když už to je tady takhle celé, tak by ta cena mohla jít brutálně nahoru, ještě se může možná přidat tenhle ten dům, ale to nevím, spíš ne. A takže tu mám ten, tady mám tu sekačku jednu, tu mám sweepera, tu mám ten roadtrain a tu mám další dvě sekačky. Podívám se, jestli by se tu nějaký dům mohl přidávat, hele, ten asi ne. Tam ty určitě ne, no asi zůstane takhle, takže si myslím, že tahle ta celá vesnice, teďkom vlastně ta celá vesnice bude teďkom i do budoucna moje. Takže kdybyste mi někdo chtěl napsat nějakou dobrou nabídku, tak mi napište na web, beru i CZK, nebo nějaké výměny, nebo výměny. Jakože kdybyste mi nabídli nějaké losupy do, nebo dvě spíš, v nějaké pěkné specce, tak bych to možná i vzal. Uvidíme, je to jako takové, že proč ne, mám tu tři fotosekačky, víš co? Kupoval jsem je v celku draze, nevím, měl jsem u sebe jako moc peněz, já jsem si to koupil, ještě ten sweeper, dal jsem si to všechno do stejné specky. Když ten sweeper už jsem tak koupil, ty sekačky jsem měl, koupil jednu v téhle, se mi to zalíbilo, jsem si ty dvě změnil a to ten roadtrain, no, klasicky. Hele, dojedem do SF a ukončím to, každopádně si myslím, že dneska to je takové prokecané video. A to mě sede to Loto 22,5, budu muset vrátit 3,5 mega. A navíc, my jsem to projel o jeden los, kámo. Tak stane se, no. Mám pocit, že jsem fakt koupil 40 až 47, mám pocit, fakt, že jo. Takže mám pocit, že jsem fakt to projel o jeden los, no. Ale tak víš co, měl jsem takové fakt dobré tušení, že to padne a padlo to o jeden los, kámo, no. Ale tak nevadí, no. Aspoň, že to padlo mu těch 17, ze 70 mega 45, jako to je hodně v klidu. To je hodně v klidu, kámo. Já jsem třeba vyhrál i s jedním losem kdysi, jo, a tyhle ty věci z 10, z 6, ze 3, z 8, jo. Ale jako super, no. Proč ne? Je to prostě jenom o štěstí ta loterka a hlavně, nebo ani ne zas tak o štěstí, je to hlavně o taktice a jak tě to vlastně, když to nechceš hrát, tak to nehraj, víš co, když to chceš hrát, tak to hraj, protože víš co, ono to je, teď ti hrači jako já, co už na VTLSu, víš co, to jako ne, nechci říct hodně dokázali, ale co už na tom VTLSu toho mají fakt hodně, tak už potom víš co, hrajou radši tu loterku, většina hráčů to tak má, víš co. A tady to má třeba pořád Perez, tenž to má tak 5 let, Saslík. Jo, Saslík, on to vlastně, mám pocit, že jak jsem to tady měl ty 4 domy vedle sebe, tak jsem to prodával zrovna Saslíkovi, mám pocit, kdysi. To bylo kdysi, jak jsem měl ještě asi 7 domů v Bayside dohromady, který by měl cenu jeden tak 30 mega, teď nevím, kolik to má cenu. Ty velké měly cenu 40, no, jsem prodával za 40, ty velké. Jsem to kupoval taky za hodně, no. Ale si pamatuju, jak jsem jednou bydnul Bayside z auxy za 6,6 mega. Potom ještě Temple jsem koupil za 5. Ještě jednou Temple za 6,6, kámo. Nebo jednou vole jsem ve 3 ranou bydl v aukci Laskulina z CP za 100k. Byly tu takové věci, nebo jak jsem vole koupil LSP do 211 za 50 mega. A nebo 4 domy vedle sebe Laskulina, jak to má teď Gun Make Blue, ty... To nejsou ty budky, ty krásné domy, jak jsem to koupil, jeden za 10 mega, mám pocit, že pak prodal jeden za 30 nebo co to bylo, byly to kdysi krásné časy, no. Nebo takové ty vydělečné výměny jsem koupil LSPD 211.1, mám pocit, to bylo na LVPD, vyměnil jsem to kámo za vilu, víš co, Maholandus a jsem pak prodal za 200 pade, takové zajímavé věci to kdysi tady byly na serveru, no. Teď už se tu těžko schrání ty domy, protože teďkom to je těch hračů strašně moc. A... Všichni si svůj majetek drží, no. Takže je to tak, no. Dobré, já vám děkuji za sednutí a u dalšího videa se mějte. Zatím, čest.